Proč ne? Mám to říct nahlas? Ne. Já jim to řeknu. Krásný dobrý večer. Krásný večer, moc vás tu vítáme. Vítám vás u dnešní kvantové meditace. Je opět 21.00 a já vysílám pro změnu z Hroměřic. Mé jméno Pavel Vondrášek a mým hostem je... Monika Webster. Webster. Má ex-manželka a dneska obchodní partnerka, kamarádka, máma, mého dítěte. A hlavně dneska, kromě toho, že je spoluautorka TKDM, kvantovky, tak víte, že ona dělá bitru čistící kurzy, ale ona taky občas nehraje hry, respektive je jednou z lektorů a vlastně společně s Liborem, s tím současným manželem, učí kurzy No Games. Co to je kurz No Games? Já to řeknu svými laickými slovy a pak nám to řekneš profesionálně. Za mě No Games je o tom nehrát v životě hry. Proč hrajeme hry? Hry hrajeme proto, že jsme naučeni z vzorců svých rodičů, kamarádů, já jsem takový obrazu, kamarádů, přátel, že pořád musíme hrát v životě nějaké hry. A blbé je, když se najde špatná konstelace lidí, kteří ty hry hrají každý jinak. Protože maminka a tatínek nás učili hrát jinak hry. Tvoje maminka a moje maminka. Ale tatínek tvůj hraje úplně jiné hry než můj tatínek, je to tak, že jo? Je to tak. A tvůj nevlastní tatínek hraje se jiné hry. Takže vlastně všichni tatínci hrají různé hry. Já jsem se do toho málem sám zamotal. A já mám takový pocit, že to je ten průšvih, když potom například ve vztahu máte někoho, kdo třeba žárlí a potřebuje o tom mluvit, a druhého, který naopak řeší konflikt tím, že mlčí. A když tohle potom nastane v realitě, jak oni mají nehrát ty hry? Jeden potřebuje mluvit, případně křičet, druhý naopak se stáhne a mlčí. A to už jsou ty hry. Říkám to správně? V podstatě jo, nicméně v tu chvíli už začínáme zase zabíhat do čištění. Já vím, ale pojďme to dneska se to fakt podívat z toho pohledu No Games. Musíme ale začít u čištění, protože v podstatě my si kolikrát říkáme, že jsme si k sobě přitáhli nějakého člověka, se kterým k sobě nepasujeme. My k sobě vždycky pasujeme. Vlastně i ty nepříjemné hry, oni do sebe zapadají. Takže pasujeme, protože jsme to přitáhli, ale... Tak. Nicméně, pokud máme za cíl být ve vztahu šťastný, tak ne všechny ty hry fungují tak, aby jsme v tom vztahu šťastní byli. Nicméně, pokud jsem žárlivý partner například a potřebuji o tom mluvit a mám partnera, který o tom mluvit nechce, tak má pravděpodobně v mém dětství byl někdo, kdo nechtěl řešit problémy a mě to strašně štvalo. No, bůchal dveřma a odcházel, jo? Tak. Třeba. Jo, a jelikož mě to hrozně štvalo, tak v sobě mám blok, který tady tímhle s kým vznikl. A díky tomu bloku se krásně přitahuju s někým, kdo mi ho zase znova zahraje. V podstatě by se dalo říct, že naše bloky jsou úžasná věc a je úžasný, že se neustále dostáváme do nějakých věcí, které jsou pro nás nepříjemné. A možná si říkáte, proč je to úžasný. Protože dostáváme stále příležitosti k tomu, tu věc uvolnit a vidět, dát do ní bezpodmínečnost, vidět jí taková, jaká skutečně je. Protože věci nejsou takový, jak nám říkají nepříjemné emoce. Nepříjemné emoce nás upozorňují na to, že nemáme možnost, že nevidíme nějakou danou možnost, kudy se někam vydat. Ve chvíli, kdy to tam uvolníme, tak vlastně začneme na tu situaci nahlížet jiným způsobem a najednou máme možnosti a přichází klid, rovnováha, radost a podobně. Super. Tak, a to No Games, abych se k němu teda dostala, dobře. Tak na to kouká z racionálního úhlu pohledu a vysvětlujeme si, jak ty hry fungují, proč do nich vůbec vstupujeme, jaký jsou ty nejčastější, aby jsme si je mohli uvědomit a vlastně zjistit, že to, co je fakt, že takovýmhle způsobem se lidi musí chovat, protože ty naše konstrukty, ty naše představy o té realitě říkají, takhle jenom to jde, jiným způsobem ne, tak se na ně koukáme, aby jsme si ukázali, že nějakou formou fungují, vlastně jsou úplně nelogický. Většinou nám nepřináší to, co očekáváme, že budou přinášet. Příkladem může být takové to klasické, tak teď s tebou nemluvím. Aby si to pamatoval. Budu. Jo? A taková ta touha, teď několik dní s tím partnerem nemluvíte a věříte... Halo, už se mluví? Ne. Věříte, že si to zapamatuje a že se konečně teda vychová k tomu, že pochopí, jakým způsobem se teda má chovat správně, ale on to pořád nechápe a jenom se vlastně zvětšuje propast ve vztahu. A když si je dokážete uvědomit ty hry, tak je dokážete i čistit, dokážete je uvolnit a vlastně můžete je přestat to hrát a udělat si ten život úplně jiný. Protože tam, kde cítíte, že něco nefunguje,
tak ono to nefunguje, protože prostě ten model není funkční. A každý model se dá předělat tak, aby funkční byl. Super, zdravím všechny ještě nově příchozí, kteří jste se mezi tím přihlásili. Dneska mě našli tak trošku z ostra, protože mám tady vzácného hosta. Dneska vysílám z Horoměřic. A bavíme se nejen o kvantovce, ale bavíme se s Monikou Webster, kterou znáte hlavně právě z kvantovky a z čistících workshopů Beatru, tak kurzů Beatru, tak dneska se bavíme o No Games, protože Monča společně s Liborem právě No Games učí. A vy nově příchozí hlavně, co ještě tady třeba poprvé, po druhé, po třetí, tak No Games je právě o tom, jak nehrát hry v životě. No a vždycky to Libor popisuje právě z toho svého pohledu analytika, business analytika, člověka znalého velkého biznesu, a Monča to právě popisuje z toho pohledu našeho kvantového čistícího, takže to toho vnáší trošku jiný úhel pohledu. Co jsou to ty hry teda? Když na to podíváme, že hry jsou v podstatě právě o tomhle způsobu pojetí reality, kdy vlastně, ty jsi to hezky řekla, jako to hraní her, kdy my si myslíme, že to je fajn a že to je vlastně nějaká realita, ale ta realita je vždycky, že jo? Ať už hrajeme jakoukoliv hru, tak my v té hře jsme. Mm-hmm. Pro nás to je vážné. A já, když se mnou nebavíš, jsem smutný, nebo naštvaný, nebo bezmocný. A ten člověk to prožívá naplno, že to není vlastně, že jo, jako, ale je to ta realita, která je pro každého z nás v podstatě jiná, takže někdo opravdu je víc naštvaný, někdo víc smutný, někdo víc bezmocný. A jak to poradit takový člověkovi, který s tím třeba začíná? Protože ne každý samozřejmě prošel kvantovkou, ne každý prošel čištěním, takže někdo si dneska třeba poprvé v životě pojmenuje, že hraje hry. Ale ten člověk je smutný nebo bezmocný, protože partner s ním nemluví už po třetí tenhle měsíc, týden v kuse. Blbé, že? Nebo po někomu naopak křičí, že jo? A to je takové to, já jsem přece hodná, já jsem nikomu nic neudělala, proč po mě křičí, když jsem jenom špatný třeba, že? Takže zase jsou to hry. Tyhle násilnické, jedné násilnické, právě vždycky ten agresor a ten smutný, a ten jako, který se hájí. Já bych tady tohle. Tak většinou, přešlu otázku tady mezi tím, no? Většinou v těchto hrách vůbec nejde o příbory. Ta hra je a tak, jak se vlastně postupně partneři ve vztahu spadla mi tuška. Jak se partneři ve vztahu zraňují, tak přichází. Jezdíš s obrazovkou, vytrhává z konceptu. A tak jakým způsobem se tam navzájem zraňují, tak už potom najíždějí často do her, do společenských, kteří jsou právě naučený takovým tím způsobem, že začínají sbírat třeba argumenty, jo, začínají sbírat náboje a snaží se věci logicky vysvětlit, jo, aby mohli říct, no představ si, on na mě řval jenom kvůli tomu, že jsem blbě urovnala příbory, jo, a potom je to další a další věc, ale do toho těle skočíme. Ono to potom není. Protože ten nováček sice to možná řekne v nějaké té sebeobraně u té kávičky té kamarádce, ale říká to většinou buď s tím naštváním, nebo tím smutkem. Zase je v té emoci. Aspoň to je to můj pocit, když takhle poslouchám ty lidi kolem nás, že asi jsou vyděšení, smutní nebo naštvaní, že on po mně pořád křičí. Takže jsou to ty hry a vlastně i ten člověk vlastně, a o tom jsem chtěl mluvit jako jenom z těch tématů dnešního večera, že často hraje oběť. Jo, že on křičí, ale já jsem ten chudáček, já jsem ta oběť, já jsem ta, které někdo přece teďka ublížil. Tady někdo z Radka píše, co si myslíme o tom, že zítra tu prý přijedou doktoři z NATO a že se kvůli tomu demonstruje před sněmovnou. Já nevím, za sebe, když tady tohle jenom na to vrchosti odpovím, přijedou, odjedou, budou tady 90 dnů, co s náma můžou udělat? Těžko nás postaví ke zdi a postřílí všechny, jo? Takže je to asi jako když přišli Rusové a odešli nakonec, že jo? Napoleon došel po Moskvu a dál nedošel, takže já si myslím, že si udržíme ten svůj vnitřní klid a zdravý selský rozum, že to bude v pohodě. Ale chápu ten strach. Chápu, že někde je právě ty emoci strachu nebo bezmoci. Takže zase je to ta hra oběti. Dokázala bys, že tohle tam trošku do toho nějak navést? My jsme v podstatě naučení vyhodnocovat nějaké situace. A jsme naučení, že nás má bolet, když na nás někdo křičí. Vlastně křik je něco, co je nebezpečného pro bolet? Nás. Vůbec nemusí. Je to, většinou se v takovýchhle situacích začínáme dostávat zpátky do dítěte, který bylo svědkem nějakého křičení. A tehdy tu emoci pořádně neprožilo, nespracovalo, neuvolnilo. A křik se postupem času stal nebezpečný. A navíc je to takový náš folklor, že
podcasty Zlatá Leni, ahoj. Tak, je to takový ten náš folklor, že ubližování, jdeme do těch rovin, oběť a viník. Jo? S obětí soucítíme, viníka odsuzujeme. Ve výsledku jsou v tom většinou oběti a oběti. Že nemůžu potom se křičet, pokud ty se nenecháš, ne? Přesně to tak. To je ten program, který se hraje vzájemně. Většinou do toho vstoupíme do té hry a najednou začínáme přehazovat to jeden na druhýho a v podstatě potom vznikne velký konflikt. Například třeba, když máme potřebu se obhajovat. Jo, třeba ty mi něco řekneš? Já to tak vlastně nemyslela, že? Ani jsi to možná tak nemyslel. Já se urazím a pak mám potřebu tě argumentovat, proč ty na to koukáš úplně špatně. Tobě je v tom samozřejmě nepříjemně, protože ty si nemyslíš, že se na to koukáš špatně. Jako takové to zase se po sobě neuklidila a nechala si bodl v koupelně. Jo? Potom to hodíš na mě, já zase nechci být ta, která na to kouká špatně, tak to hodím na tebe. A máme najednou obrovský konflikt. Přesně tak. A můžeme mít konflikt i na roky, měsíce, klidně i desetiletí. Pořád to jsou ty toaletní papíry naopak a byly vymačkované na toaletní zubní pasta, že? Jo, ale my to můžeme utnout už na začátku. A o tom v podstatě No Games je, že je daleko výhodnější z dlouhodobého hlediska je do her se nepouštět. Vlastně utnout je hned a když ty mi něco řekneš... Dobře, pojďme utnout. Zase si špatně tam dala toaletní papír a jsou tam vlasy. Rozumím, a bylo to pro tebe nepříjemné. S tebou se nedají hrát hry. A to pro mě je velmi nepříjemné. Tak. A já se buď můžu urazit a, a aktivovat v sobě ty emoce, které jsou nepříjemné, už vlastně většinou od dětství. A nebo se na to můžu kouknout jinak. V podstatě šel na záchod. A našel tam vlasy. Našel tam vlasy. Měl dneska blbej den. Jeden dokud jsem našel ty vlasy. Jasně. A to je potom takový ten argument pořád. Jak to píše Jirka Volanec, a ještě na kohoutku byly zaschlé kapky od vody. A to je úplně. Jirko, to ti dělá Peťulka? Nebo to děláš ty? Ty to nám odpověz. A svéprávnej člověk, který tak to můžu přijít, že? Co by mohl s těma kapkama udělat. Zavolat tebe, že jsi tam nechala kapky a vlasy. To můžeš. To vznikne konflikt, že? Pokud se do toho nechám chytnout, tak jo. Ale to je na tom to úžasný. Jsou tu kapky zaschly. Že na konflikt a na hádku musí být dva. To nehrajete. Počkej, tak... tam jsou pak ty kapky. Jo, v pořádku. Vadí ti tam? Ne, Jirku mi vadí. Jirka je velký kluk a on si to dokáže vyřešit. Já si myslím, že jo. Proto to právě psal Jirka, že jo, který... To má zpracované podobně. A zároveň je hezký, že když se bavíme s někým, třeba nějakým způsobem... To je druhá tuška? To je druhá tuška. Vzala jsem si jednu No Game sádkou a jednu kvantovou terapii, abych měla obě. A jsou na zemi obě dvě. Spadla ti tuška? Ano, spadla mi tuška. Ukážu na místě, nesnáším kapky. Ale tak Jirka má problém s kapkama. Že Jirka má nepříjemný emoce v kapkách. Není to Anetka, tohle je Monika, prosím vás. Anetka cvičí ráno. Cvičení a tohle je Monika Webster, moje ex-manželka a spoluautorka. Takže Moniko, nedej se. Jirka má v kapkách nepříjemné emoce. Asi by bylo dobrý zjistit proč, vlastně co s ním ty kapky dělají. Možná mu kapaly kapky, když byl malej, třeba na bříško. Možná. A možná, že to tam někomu vadilo doma a hodně často se o tom mluvilo. Jo, a on měl nepříjemný pocity z toho, že se tam řeší konflikt. Takže vidím kapky a setne se mi nějaký obranný mechanismus třeba, že? V podstatě. Zase bude zle, tatínek přijde, no, se bude zle, protože jsou kapičky tak. A jsou špatně urvané boty. No, to ale... mnoho lidí má tady tohle, že jo. To nevadí, on je v pohodě, že si řekl Anetko. Nebo jsi v pohodě? Jasně. Právě já tam vlasy nenechávám. Radko, to je ten problém, že já tam vlasy nenechávám, ale kdyby s Moničou žil, tak tam ty vlasy nacházet budu. Proto tady hraju jako rozčíleného, protože když já ty vlasy po sobě uklidím, tak bys mohla taky. Co pro tebe znamená, když to tam zůstane? Ucpaný odpad plný bordelu. Uh-huh. A když je ucpaný odpad plný bordelu, co s tím uděláme? No já to nechci vytahovat, protože to bude hnusné, až to vytáhnu. Uh-huh. Jemu nevadí vlasy, jemu vadí, že by to musel jít uklízet. To je to ve skutečnosti a to, co tam... A uklíčka přidáš pondělí. Tak. Jo, a možná, že tohle je základ, od kterého klidně můžete začít. Vlastně zeptat se, proč vám nějaká věc vadí, proč najednou ta zubní pasta je tak strašně důležitá. Když nevadila 5 let, že? Většinou na začátku nikdy nevadí, začíná vadit až postupně. Ona vadí poté, co on ztratil práci, je doma nepříjemně otrávený
A ještě blbec blbě vymačká pastu, třeba. Třeba, například. Příklad. A ještě děláme takovou krásnou věc, nedávno jsem četla takový zajímavý výzkum, kdy přibližně po roce vztahu začínáme, jak se jakoby proplítáme, jak je nám spolu hezky, tak začínáme ztrácet zodpovědnost sami za sebe. A začínáme ji přehazovat na partnera. A je to zodpovědnost za svoje vlastní štěstí, za svoji vlastní realizaci. Jakože ty bys se měl chovat takhle? Ne, je to vlastně, že ty jsi zodpovědný za to, jestli já budu šťastná. Jo? A ty to zároveň vdáš mě, že já jsem zodpovědná za to, že, já, že ty budeš šťastný. A když tohleto partneři udělají... No, je odpad. Jo. Když tohle partneři udělají, tak se stane taková jako zajímavá věc, že oni zapomenou, že ten, kdo je skutečně může vnitřně uspokojit, je vždycky ten člověk sám, protože ten zvenku, on mu to nikdy nedosupluje, to, co mu bude chybět. On z něj nikdy nedokáže udělat toho šťastného člověka, pokud on sám není. My můžeme spolu krásně trávit čas a užívat si to. Forkané zrcadlasty. Ukám, že to silné téma. Tady tyhle koupelnový záležitosti. Počkej, schválně, pište, co ještě vás štve. Pojďte, uděláme takový brainstorming, co všechno vás štve, nebo dokonce sere v umyvadle, v koupelně, na vaně, v kuchyni a podobně. To mě moc zajímá a do toho ti skočím, protože já jsem tě přerušil, to jsem tě musel přerušit. Já jsem měl úžasnou kolegyni v práci, možná ji pamatuješ, Gabinu. A ona byla taková perfekcionistka a ona nám i v práci na rehabilitaci leštila všechny vodovodní kohoutky a chodila přelešťovat, jak viděla na kohoutku v práci na rehabilitaci, flek, hned šla a hned to leštila. Už je skoro OCD, ne? No, Leonce, jo. Takže pojďte nám napsat, co vás dokáže vytočit, to mě fakt zajímá. Moni, dostaneš hvězdu do ruky a dáš ji někomu. To... to bych potřebovala rozvést, tak abych to byla schopná pochopit. Takže Kaťuško, zkus vám rozvést, ať to Monča pochopí. Mám doma tři kluky a prkinko pořád nahoře, už mi to nechává naprosto klidnou, to je správně. Protože já si myslím, že to mělo být většinové, takže pokud je to 3:1, souhlasím pro prkínko nahoře, pokud jsou 3 holky, 1 kluk, naopak jsem, je podle mě fér, když jste 2:2, tam je to o dohodě, já bych liché a sudé týdny třeba zavedl. No já bych se domluvila tak, jak vám to všem vyhovuje doma. Mně se ti strašně sekáme, tak nás hoď a nahoď. Jirka Volenec, pasty na zuby máme 2, tu mačkanou od prostředka a tu jeho. Padají mu tam fousy, já je mám kartinky, ale se po sobě umývám. Otočená rulička papíru, kde se papír opírá o zeď, nevláje z prostoru. No to, já mám taky vláje z prostoru. A teď koukněte, co tam pod kým je. Dost často tam bývá něco v tom stylu, on si neváží mé práce. Jo, kor, když tohle to vadí ženám. On mě neocení za to, co tady všechno dělám. Jo, a pak je to najednou úplně o jiném tématu, než o ruličce. A když se hádáte o ruličce, tak stejně to nikam neposunete. Protože nějaké tyhle příčině, že vás vlastně štve on a ne ta rulička. Tak. Ale ty jsi o tom krásně mluvila, já jsem mi toho skočil. Já bych se tomu vrátil vlastně tady k těmhle hrám, kdy tohle vlastně je fakt ten, a teďka jsi to krásně řekla, ten zástupný moment, kdy opravdu vlastně ta příčina někde úplně jinde, ale my vlastně nezapomněli, a to jsi moc hezky říkala o tom vlastně, že já mám pocit, že za mé štěstí můžeš ty a naopak. A vlastně to je to, o čem se bavili v mnoha posledních meditací, tady učím vlastně to milování jen tak, ta nepodmíněná láska. Že my vlastně furt máme lásku s pomínkou, já tě budu mít ráda, když. Až ty si po sobě uklidíš a otočíš papír toaletní, až vymačkáš pastu správným způsobem, anebo naopak, až doneseš prachy a koupíš mi kabelku. Takové ty hry, vlastně láska za něco, které zase jsou z toho dětství, že jo. Buď hodný chlapeček, buď hodná holčička, pak dostaneš maminčinu lásku. Tak a ty jsi to moc hezky vykládala, takže jestli já jsem to zkušel do řeči. Ale zároveň, když hrajeme... A promiň, protože tady ti doodpovídá, když máš štěstí a dostaneš se k tobě jakékoliv štěstí, tak ho nemůžeš darovat někomu jinému, že vlastně je tvoje. To tak je. Jo. My můžeme ostatní inspirovat sebou, můžeme být v dobrý náladě, můžeme lidi jen tak bezpodmínečně milovat a tím pomáháme vlastně té jejich změně, ale nemůžeme je udělat šťastný, když oni sami nechtějí. Prostě nejde. Jo? A každý jsme zodpovědný sám za sebe a za ty kroky, které děláme v tom životě. A byť hodně lidí uvěří tomu, že jestli budu šťastná a milovaná, tak je to zodpovědnost mýho partnera. Tak ne. To je začátek konce v podstatě. To je začátek konce. Já tady použiju strašně vtipnou, Dan má opačný problém, Dana sere, že ho nemá kdo srát. Tak tomu rozumím. A budete se možná divit, ale bývá to docela častý,
že když si lidi potom zpracovávají věci a najednou zjišťují, že by se fakt už mohlo objevit ten hezký život, který si vždycky přáli, tak jako kdyby se leknou a řeknou si, pane bože, já už nebudu mít žádný problémy, co teď, jo? A většinou pomáhá na to uvolnění, že si může ty problémy kdykoliv zase pustit do toho svého života. A pak jsou ty lidi ochotní je pustit a zase se změní ten úhel pohledu. Tady ještě nejmavější, dívej, že Jarušce vadí, když si pustíš vodu a teprve pak si dáváš na kartáček pastu, že plýtváš vodou. Mm-hmm. A teďka by mě zajímalo, jestli to máš ekologické z pohledu toho, že fakt se plýtvá vodou, nebo jestli štvou peníze za tu vodu. To ještě bude buď princip hojnosti nebo ekologie, tam je takový jako můj první dojem. Tak a zase jak se na to ten partner kouká, jestli má ten správný pohled, tak jak si myslíme, že by měl mít, anebo nemá. A což zase souvisí se hrou Vychovávám tě. A tady to ještě krásně můžeme oni rozvést, protože Roman píše pro změnu, že na bordelem doma rezignoval, což zase je ještě vyšší level, že jo? Protože vlastně nějakou formou podle mě tam ten nepříjemný pocit je, a taková ta rezignace, tak se na mě muchy vyserte, je vlastně kolikrát ta pasivita ještě náročnější vlastně prožít to pasivně, ne? Je otázka, co v tom opravdu skutečně má. Rezignoval může být takový jako zesílený, jako mě je to vlastně už úplně jedno. A že jsem nad věci a vyčištěný. Tak a už to neřeším, a nebo tam může být klidně to, že už jsem to vzdal. Někdo si nedoplní sprcháč, by mi stačilo, kdyby po spotřebování dal lahvičku někdo plnění, ne vždy na to musím přijít sama. Tak a co tam je nepříjemný? Musí být tady je nepříjemný, musí být tohle na mě. Aha, musí být i tohle na mě a to je přesně ten program. Jo? Když člověk vidí, jakoby, že všechno je na něm a má vytvořený konstrukt doma, že všechno je na mě, tak ty druzí, byť to není hezký, ale oni nám to pořád budou hrát. Dokud věříme tomu, že všechno je na mě, tak ty druhý, i kdyby sebe více snažili, tak vy to stejně nikdy neuvidíte a neucítíte. Takže zase nejdřív je potřeba ocenit sám sebe a dát ostatním možnost doma, aby se postarali o ty svoje věci a pak teprve se ty věci začínají hnout. Tak Roman doplňuje, že je nad věcí, takže Roman si to vyčistil. A tady je důležité to hezké si uvědomit, co vlastně chceme, zdá, není kapka na kohoutku, drobek na zemi, vlasy v koupelně, a nebo prostě si uvědomit, že vše je domluvené o kompromisu, musíme mluvit o věcech, které se mohou usměrnit, ale vždy je nutné o tom mluvit. To je přesně ono, o čem dneska mluvíme. Tohle je v podstatě jedna z nejsilnějších myšlenek, který se No Games koncept snaží předat, a to je, že je důležitý sledovat svůj skutečný cíl, protože když sledujete svůj skutečný cíl doma, tak to pořešteme za chvilku. Mlčí a všechno mlčím. Tak, svůj skutečný cíl, tak si zjistí, řeknete možná, aby nám spolu bylo hezky, aby nám spolu bylo dobře. A když se chcete ušít rozčílit tím kartáčkem, tak si řekněte, sleduje to můj cíl, když se teďkom rozčílim? Většinou ne. Jo, ale je moc důležitý odčistit takový ty velký témata, který máme spojený s mámou a s tátou. Oni za to nemůžou. My jsme se naučili takovým způsobem to vyhodnocovat tak, aby nás to trápilo. Jo, ale je to potřeba mít zpracovaný, protože jinak nám tam najíždějí pořád ty samý nakopávací programy, na který začínáme startovat. Jakmile jsou uvolněný, tak spoustu věcí začínáme vidět uvolněně. Zvětšuje se ten náš prostor možností a najednou, i když jsme se na celý život na nějakou věc koukali nějakým způsobem, tak najednou tam vidíme úplně jiné věci. A najednou to jde, najednou jsou cesty. A ještě tam někdo psal o kompromisu. Možná budete věřit, že kompromis je dobrá věc, nicméně je až druhá nejlepší věc. Na první příčce se umisťuje dohoda. Protože při dohodě ztrácí. Hledáte řešení, ve kterém jste vlastně oba dva šťastní. Je to takový to win-win řešení. Kompromis je takový, já něco ztratím a něco získám, a ty něco ztratíš, něco získáš. Takže máme oba nepříjemný pocit vlastně, tak. Nějakou formou. Ale jde se domluvit na věcech způsobem, aby jste oba dva získali. Taková ta otázka, jak můžeme být oba spokojeni v podstatě. Tak. Jak to udělat, aby jsme byli spokojeni oba v té situaci. Na to se naučte právě, že ne kompromis, že musíme ustoupit, ale jak, to je ten pozitivní pohled, jak to udělat, aby jsem byl spokojený já i ty. A to, když se naučíte, tak si myslím, že je velmi důležité. Mm-hmm. Vždycky hledejte, to je to, v každé válce je vždycky prohra na obou stranách, každý má ztrátu. Vždycky. Takže pojďme hledat, jak vlastně to usmířit v tom, aby jsme oba něco získali z toho konfliktu. Aby jsme i tímhle konfliktem se vzájemně poučili, ale pak následně byli už spokojení a ten konflikt se nemusel obnovovat. A to je vlastně pak už přestávání hraní her, že? Spousta konfliktů souvisí se strachem z toho, že nebude člověk milovaný.
A jakmile se zpracuje tohle téma, tak hodně pnutí v tom vztahu se začíná uvolňovat. Jo? A v podstatě o tomhle No Games, o tom podívat se na ty věci, pochopit, proč je to smyslný, rozhodnout se, že to chci dělat nějakým jiným způsobem, ale zároveň tam jdou ruku v ruce s tím čištěním, aby to bylo snadné. Protože když si řeknete, když tam máte nějaký program a řeknete si, tak já to od teďka budu dělat jinak, tak jdete na sílu, jdete na lpění, protože já už to nechci to dělat tak jako předtím. Je to zaťatý. Najednou jste opravdu ve velkém lpění a ono to přetlačit málo kdy jde. Jo, dokáže to asi 5% lidí, kteří jsou opravdu hodně schopní jet na vůli a oni to prorvou. Jo, stojí to ale obrovské množství energie. Většina lidí to vzdá. A to čištění tam udělá to, že to uvolníte a najednou se objeví ty další cesty a vy už v té změně tak jakoby příjemně proplujete. Ono podle mě to, co říká, že úžasné, ale ještě je to doplně to, co jsi říkala. Takové to fakt ne kompromis, ale ta dohoda v tom, totiž zůstat sám sebou. Ty jsi to nakousla už na začátku, že vlastně my občas v těch stazích se snažíme, uvěřím tomu, že ty budeš šťastná, když díky mně. Mm-hmm. A já se potom snažím přizpůsobovat. A to si myslím, že je častá chyba ve vztazích, že my tak se podřídíme tomu druhému z lásky. Jo, že ona bude šťastná, když s ní půjdu na hory. A nesnáším hory. On bude šťastný, když s ním půjdu na kolo. Ty vole, já jsem nikdy nechtěla jít na kole. On mě tahá na lyže, já mám z lyží strach, no ale co bych pro něho neudělal. A vlastně nakonec se dostáváme do toho, že vlastně se sebou manipulujeme, že vlastně se děláme šťastnými, protože se změníme, ale to je nejčastější, já to mám vypozorovat terapiím třeba, nebo od lidí, co mám naposlouchané, když se poznáme. Že vlastně hlavně třeba ze seznamky, že jo, lidi přepálíte seznamce, co všechno dělají, že najednou, jako oni byli jednou za půl roku na tenise, hrají pravidelně tenis. Jednou už si zkusili squash, už tam mají kolonku squash, dvakrát je kamarád vytáhl v Beskydy, hnali svou horu, no chodím na hory, aktivně, jo. A teďka vlastně, koho přitáhnou? No samozřejmě někoho dojezdí na kole, hraje tenis, chodí po horách a teďka ten člověk očekává, tak půjdeme na ty hory. Ale vlastně ve finále to možná byla taková ta seznamovací lež. A teď je otázka, jestli my toho člověka znechutíme tím, že tam s ním nechceme, protože vlastně zjistíme, že tohle nechtěli, anebo se právě přemáháme. A teď takové to, když ptáčka lapají, hezky mu zpívají, s tím jdeš na hory každý víkend, otrávená, naštvaná, ale co bys pro něho neudělala? A jak potom má vypadat ten vztah? A tohle je vlastně to, co jsi tady říkala hezky. Můžu to jenom doplnit, tohle je naprosto kouzelný, co lidi rádi dělají při seznamování, že při seznamování neukazují skutečně sami sebe, ale ukazují něco, o čem si myslí, že ten druhej chce. A dobře, možná se podaří ulovit, a nicméně potom ten člověk, když zůstává v té hře na to, kdo by skutečně měl být, tak čím dál víc potlačuje sám sebe a začíná být naštvaný na toho druhýho, proč ty mě nevidíš skutečnou. Takovou, jaká já skutečně jsem. Jenže jak tě můžu vědět skutečnou, když vlastně neznám skutečnou. Většinou neznáš, jo. A zlobíme se na ty ostatní. A přitom, když ukážeme sebe, tak velice rychle zjistíme, jestli jsme kompatibilní nebo ne. Když ne, je super, že se nepotkáme, anebo že se rozejdeme. Když jsme kompatibilní, je to skvělý, našli jsme někoho přesně k sobě a jsme v tom šťastní. Jo? Do toho ti skočím, protože to je zase to No Games. My neumíme ani tohle No Games vlastně říct, hele, je to kompatibilní. My často i tady to ještě hrajeme a jdeme do nějakých absurdních prostě mezí, kdy lidi buď se právě z toho si vynadají, nebo naopak přestanou úplně komunikovat místo, aby si to řekli. A je to zase strach z nějaké ztráty jistoty a strach ze ztráty lásky. Nebo z té konfrontace jako takové. A to je taky. Jo, protože vlastně přece, když budeme mít hádku, tak se potom nebudeme mít rádi. Což je ale zase jenom naučený konstrukt. Ono to vůbec nemusí takhle fungovat. Že po hádce to znamená, že se nemáme rádi. Naopak, hádka klidně může být i klidně vášnivá, klidná, jakákoliv. A vůbec to neznamená, že potom nemůžeme jít k sobě, obejmout se a říct, miluju tě. Ano, na něčem jsme se neschodli, něčem jsme se shodli. Je to tak. A já tě vidím se tě takovýho, jaký jsi. A my bychom všichni strašně chtěli, aby ostatní nás viděli takový, jaký jsme. Pominu to, že jim to většinou ani neukážem. Jo, ale pak se podívejte na svoji ochotu vidět ostatní skutečně takový, jaký jsou. Jde to? Nebo je to většinou stažený jenom hlavně sám k sobě?
Já bych to doplnil právě tady to No Games i v tom hezkém, že když zjistíme tu nekompatibilitu, jak je důležité to umět překlenout, protože zrovna náš příběh pro ty, co nás neznáte, tak my jsme byli manželé a 4 roky jsme od sebe. 3. Už to už je 4. Možná 4. rok. A vlastně loni se vzdávala za Libora. A vlastně, jak vidíte, sedíme tady spolu a vlastně my jsme dokázali překlenout to bolestivé období toho rozchodu s tím, že jsme vlastně to zvládli. A vidíte, že lidi můžou mluvit, můžou to přáteli, vlastně pracujeme spolu, vychováváme dítě společně, umíme se na všem dohodnout. Ale proč? Protože chceme. Protože právě dokážeme odložit to ego, že já nebo ty máme potřebu si něco dokázat, naopak hledáme tu společnou cestu, aby to mohlo fungovat. Myslím, že je důležité nejenom jakoby se snažit za každou cenu ten vztah udržet, ale právě umět si pojmenovat, hele, něco je špatně, něco jsme prokoučovali, nezvládli, ale je dobré. Právě to potom to překlenutí do té další fáze, že strašně moc lidí má strach, rozjedeme se, už vědět spolu nepromluvíme. Je to naučený konstrukt, který je odkoukaný, že takovýmhle způsobem to má být. A jenom, aby to nevyznělo úplně, že to bylo jenom zábava, taková zívačka, tak jako jsme se tak dneska rozhodli. Velká práce, asi půl roku jsme na tom intenzivně pracovali. Vyjíždělo neskutečně moc her, různých programů, takových, jak to dál nepůjde, co dál nepůjde, proč to nemůže být, proč to nemůže fungovat, co všechno ztrácíme a podobně. A to jsme jednu věc po druhý zpracovávali a říkali jsme si, tak, až dojdeme do té úplné volnosti, tak se chceme rozhodnout, jestli budeme kamarádi, anebo jestli budeme spolu jako partneři. A došli jsme do té volnosti a zjistili jsme, že každý má představu o vztahu trošku jinou a že fungujeme, že se nám to líbí, že jsme skvělí kamarádi a že vůbec nemusíme ztratit nic z toho hezkého, co mezi náma bylo a že to prostě může jít dál a může to fungovat. To je velmi důležité, jo? Uvědomit si, že tohle právě jde. Já pamatuju za sebe třeba, že jedna věc byla rozchod jako takovej, ale pak takové ty naučené, já to řeknu normálně, keci od lidí zvenku, a co to dítě? Přece máte malé dítě. A vlastně tam mi osobně, za sebe to můžu říct, se otevíralo hodně programů, jako takové to selhání jako otec, ty naučené vzorce, že přece rodina musí zůstat spolu. A tam jsem si jakoby hodně počistil za sebe, že vlastně to není selhání, naopak, že to, že můj syn uvidí mámu šťastnou, být s někým jiným, tak je to, že vlastně vidí, že táta může být šťastný, máma může být šťastná a to je to ono. A ne, že táta s mámou jsou spolu za každou cenu a třeba se hádají, nebo jim to nefunguje. To je jedno, jaká verze tam toho potom toho vztahu je. A to, když jsem pustil, to vlastně, že Robča dneska má, on to vnímá jako, že má 2 místa na bydlení, 2 pokojíčky, jakoby dvakrát tolik hraček, vyženil sourozence. Takže je to můj úhel pohledu, může zkusit říct svůj, ale takhle to třeba vnímal já. Jsme naučený vidět věci, že něco je správně a něco je špatně. A že něco je nějaký správný vzor, kterýho bychom měli docílit. A nějaký vzory jsou špatně, těch bychom se měli vyvarovat. A potom nejrůznějším lpěním na jednu i druhou stranu se snažíme, musí být, nesmí být, chci, aby bylo, nechci, aby bylo. A tak nějak zapomeneme žít ten život úplně přesně takový, jaký je. A je mnoho verzí, jak být šťastný a jak se cítit naplněně a jak se cítit úplně v souladu ve vnímání přítomnosti. A je spousta verzí, jak toho docílit, jak to naplnit. A já jsem za to moc vděčná, že se nám to podařilo. Robi vypadá spokojeně. Třeba vám o tom jednou za pár let popovídá víc, jak to vlastně vnímal on ze svého úhlu pohledu. A i co se týká třeba dětí, tak naším cílem nemusí vůbec být je osvobodit od jakéhokoliv utrpení. Naším cílem může být komunikovat, jaký je život, jak se dá žít, jaký jsou nejrůznější strategie, jak řešit problémy, jak řešit konflikty, což třeba má odkoukaný neuvěřitelně. Občas i jeho způsoby, jak něco řeší, tak koukám, aha, tak takhle by to taky šlo, to je pravda. To je ta jeho slavná hláška z nějaké té 98 meditace, když jsem mluvil o svobodě a říkám, Robi, chtěl si dopředu, pojď před kameru, a Robča, že nechce, a říkám, proč? No, protože tady mluvíš o svobodě a já mám svobodu se právě teď rozhodnout, že byť jsem chtěl, už nechci.
A to mi opravdu vyrazilo dech, protože od osmiletého kluka tuhle reakci nečekáš. Ale jako příjemně, protože říkám wow, on byť jako to byť si hraje a dělá, že mě neslyší, tak je moc dobře slyší, jo, že vlastně je krásné, jak opravdu ty děti přebírají to, co slyší, vnímají to a pro mě to byla úžasná lekce v podstatě, že opravdu vnímá. Mě nedávno úplně nádherně rozesmál, když jsem mu říkala, že má jít něco udělat, já nevím, do školy asi pravděpodobně, a on mi to řekl ne. Já říkám jako jak ne? A on jako jak proč říkáš ne? A on a mám říct ne, díky? Jo? Takže to se říká. U toho aha, jsem byl to na tobě, jak jsem tady byl u vás zrovna. Ne, díky. Jo, i tak se dá. Tady ještě otázka, tak to, a to doplníme pro ty, co neznáte. Proč jsme spolu nezůstali? No, protože právě po tom vyčištění máš, jak jsi to říkala, ty krásně tu volnost v tom rozhodnout se, co cítíš, že je správně. A my jsme ucítili, že už jsme ve fázi, kdy bude správnější jít od sebe prostě. Jo, ale jsme byli v rovině, kdy vlastně můžeme spolu žít klidně celý život a je to v pořádku. A můžeme od sebe odejít a je to taky úplně v pořádku. A vlastně vzhledem k tomu, že jsme se tak jako cítili hezky, bratrsko-sestersky a vlastně velice kamarádsky, tak jsme si říkali, že hledáme něco jiného a já jsem to našla a ty už to brzy nacházíš. Je to přesně o tom právě, že proč chceš třeba po někom, kdo fakt na ty hory chce chodit, tak proč vlastně by měl zůstávat s člověkem, který chce jezdit jenom na kole. Někdo dochodí plavat a chce v zimě, to jsem já a Joli, toho zdravím, že jo. Přátelsky Joli mu vykládám, pojďme na lyže a Joliho ideální zima je pojďme do Thajska. A my se vždycky dohadujeme, jestli jako kámoši pojedeme s rodinkama Thajsko, moře nebo lyže. A je to v pořádku, že jednou za čas si řekneme, tak jedeme spolu na lyže, ale pak já se na lyže, on se do Thajska, OK, no tak jdeme každý zvlášť. Ale to jsme kamarádi, že jo. Ale když jsou to partneři a že ty nejsi takový ten cestovatelský, ty přímo, když to můžu tady prásknout, že pro tebe ideální dovolená je kolikrát knížka, zatímco já fakt rád třeba poznávám nová místa, vždycky vám vykládám třeba jak s týky motorkám, koním jsem poznal tam Madrid a tam nějaký Jerez, tak zase to je to, co baví mě, že? Takže proto nemůžou někdy ty lidi zůstat spolu, že vlastně pochopili, že mají jakoby i to jiné směřování a ta kompatibilita tebe a Libora podle mě je geniální v tomhle. Ale zároveň to máte krásné, prostě. Klidně, ať doplníme ten prostor možností, úplně v klidu spolu můžou zůstat i lidi, kteří ty zájmy mají jinak, ale něco jiného je spojuje. Jo, že není žádná správná verze a důležitý podle mě, nebo to měřítko, aspoň moje, je, jestli jsem šťastná a jestli to cítím naplněně, že vlastně jako jo. A to je ono, to je přesně to, ono. Mm-hmm. Kde jste šťastní? Pojmenovat si, co je vaše verze štěstí a pak to může fungovat. Mm-hmm. Jsem šťastný s tím, že jedu sám na lyže a ty si čteš knížky? Pokud jo, je to super. Šťastný, že jedeme spolu na lyže? Super. A to je to, co si vlastně v tom stavu musíte mě pojmenovat za mě. A když to umíte pojmenovat a rozklíčovat a dokáže to právě jakoby si vyříkat bez těch hádek, tak to je ono. A u toho mě napadá ještě, ale já mu to nemůžu udělat, protože on by byl smutný. Už jsme se o tom bavili, nicméně hodně lidí dělá spoustu věcí, o čemž vytvoří si svůj vlastní konstrukt, z čeho by byl ten druhej smutný. A potom se snaží dělat všechno možné pro to, aby náhodou nebyl. Ale co je špatný na tom, že někdo bude smutný? Jo, prožít smutek je obrovsky obohacující, obrovsky transformační. A když my nedáme prostor těm lidem kolem nás, aby mohli být i smutní, anebo někdy i naštvaný, tak jak mají vyrůst? Jak mají mít zodpovědnost za svůj život? Jak mají mít sílu vůbec měnit svůj život a ustát si svoji vlastní pozici? To nejde. Když je budeme pořád chránit a chovat se k ním jako k maličkým dětem, který je potřeba opečovávat, aby pořád byli jenom šťastní, tak oni nikdy nemůžou vyrůst a opravdu se stát těma, nebo respektive můžou, jo, ale musí se vymanit zase z té druhé strany. Nicméně, když dáme tu zodpovědnost za pocity do rukou toho druhého člověka, protože je to vždycky jenom jeho zodpovědnost, je jenom na mě, jestli já se naštvu kvůli tvým kapkám, nebo ne. Jsou Jirkovi kapky. Jo, že tebe kapky na kohoutka štvou, nebo ne. Je to jenom moje rozhodnutí. To není rozhodnutí jeho. To nejde. Hele, já naopak dělám kompromisy, no a to je to, co jsme se teď bavili, že? To je to přesně, to máme každý jinak. Někdo prostě se radši potlačí a někdo chce jít sám za sebou. Ale já právě radši
se dohodnu, než abych dělal kompromis. Já osobně za sebe, ale to jsme tady vykládali předtím. Ale chtěl bych to asi to hezké vykládání, protože to bylo fakt úžasné, zakončit tím, že vlastně se podívejte na velké filozofie. Jak by Buddha došel, kam došel, kdyby vlastně neprožil ty tři své šoky, když viděl nemocné, když viděl smrt. Protože vlastně, jestli znáte příběh Buddhy, on byl z bohaté rodiny, celý život zavřený v paláci a měl se krásně, měl kolem sebe krásné mladé lidi, plno jídla, bohatství, krásné ženy. A až když jednou utekl za hradby toho svého paláce a viděl tam nemocné, viděl tam smrt, tak teprve to jim tak otřáslo, že se vydal na tu duchovní stezku, pochopit, jak funguje realita v podstatě, že jo? I ten Ježíš si prošel nějakým svým ukřižováním, nějakou duchovní smrtí a poté odešel meritovat do toho Pakistánu, kde vlastně dožil a má tam dneška hrob. Zase si musel projít nějakým jako přelomem, přerodem. Takže já to vždycky vidím právě kolem sebe, že často přichází něco takového transformačního, nějaká těžká životní událost, která s vámi otřese natolik, že pak se začnete vydávat na tu duchovní stezku víc k sobě. Tohle mi třeba přijde úžasný, když zase budu mluvit o svém milovaném čištěním, protože mi to přijde jako úžasný nástroj a hrozně jednoduchý a hodně málo bolavej. Tak když... Teď se mě zase vykolejil, jak se tam kouknu. Milované čištění, co je radost, když? Tak já jsem ztratila nic, když mi prostě, co si říkám, před holkou. Mluvil jsem o tom Buddhovi a Ježíšovi vlastně, že je důležité někdy projít tou transformací, kterou vlastně... Že nepotřebujeme jenom, aby nás ten život musel srazit na dno. Kvantování, čištění a podobně je o tom, že my jdeme do těch těžkých věcí, ty, které nás většinou srazí na dno. Skočíme do nich, uvolníme je a jdeme nahoru. Jo, naše životy nemusí být plný dramatických zvratů, na kterých to konečně uvědomíme a konečně to odtrpíme. Jo, jde o pochopení a uvolnění té dané emoce a nemusí to být vůbec vyhrocený. Jo, můžeme tím opravdu projít tím životem tak jako příjemně, tak jako lala. To jo, ale to je právě, když umíš kvantovku, ale protože mám plnou nováčku, vlastně tady tahle cesta třeba toho Buddhy je právě pro vás, když jste ještě se naučili kvantovat a opravdu to třeba musíte prožít takhle, ten šok, díky kterému jdete. Ale pak, když právě pochopíte vlastně to, co učíme v kantovce, to, co učí Monča na Bítru, tak to je pak ono, že už se do toho dá vstoupit v rámci čištění a už to nemusíte žít v té realitě, protože my se tady můžeme vyčistit zájemně to, že spolu jsme celý život, že odcházíme dneska a tím, že se do toho vstoupíme, do těch vnitřních traumat a pustíme je, tak už to nemusíme 20 let. Nemusíme doodžívat to, že bychom se třeba jednoho dne začali hádat, že? Ale my spolu jsme celý život. No, já vím, protože my to ale vyčistili. Kdo řekl, v jaké formě, že? Jasně, přesně tak. A... tak. Proto věřím tomu, že jednoho dne mi půjdeš zasvědkat, ze svědkyni. Nezapomenu si občánku. Já jsem zapomenul občánku, i tam šel, ale pak i nevěsta jiného občánku, takže to bylo velmi vtipné. Ano, ale naštěstí jsme to napravili, takže... Ale já ti moc poděkuju. Super. Dneska jsme mluvili o kvantové terapii, ale mluvili jsme o Bítru a o No Games, takže přece jenom teďka moc se nemůže učit, teďka na mě tady skáče informace, že vláda zakázala zákaz vycházení po 9. hodině. Aha, zajímavý. A taky tam skákala informace, že obchody budou zavírat 8, takže musíte nakupovat včas. Ale nemluvím o tom kvůli tomu, že vláda to zakázala, samozřejmě jenom přitahujou, ale spíš o tom, že teďka asi tě neuvidí na život. Kdy plánuješ nejbližší No Games i Bítru, pokud nás pustí, případně plánuješ něco v té online verzi? A Libor teďkom pracuje na online verzi jakoby takového živého kurzu, který ale bude probíhat online, nicméně nebude to formou videí, které už jsou přetočené, ale formou živých videí, přes Zoom a podobně. A bude to startovat pravděpodobně někdy během příštího týdne, pošleme vám informace. Vy všichni, co jste na kvantovaterapie.cz přihlášený k odběru novinek, tak je dostanete, nebo budou určitě i na naší stránce tady. Nebo sledujete tuhle stránku, tak to bude jako novinka. Tady. A bude to probíhat tak, že 2 hodiny denně, vždycky 3x v týdnu a po dobu jednoho měsíce. Jo? A já přemýšlím o co nejefektivnějším způsobu, jak udělat čištění, tak aby jsme ho provedli i z praxí. Pravidelně, takže co s tím? Protože čištění já vám můžu předat spoustu úžasných informací, které vás nějakou formou začnou otevírat a začnete koukat na ty věci úplně jinak. Nicméně ta hluboká transformace vede přes to, že to skutečně prožijete. Pak to najednou člověk chápe a najednou vidí, že to, co doteďka vyhodnocoval jako bolest, to, čemu se chce vyhnout, tak vlastně vůbec není nebezpečný a může na to nahlížet úplně jinak. A najednou si tam pustí ty příjemné pocity a přestane ten svět posuzovat podle toho, co je dobrý a špatný, protože i když je tady dualita, tak když věci můžou existovat opravdu v takové podobě, v jaký skutečně jsou,
tak začíná cítit jednotu a jednota jde ruku v ruce s bezpodmínečností, což jde v ruku v ruce s prožíváním přítomnosti. A nejde to o tom, že teď si řeknu, že budu prožívat přítomnost, ale najednou žiju a prožívám ji. To bylo krásné, takže děkuju na závěr. Já se zase vracím dneska zpátky do Mnichovic, takže zítřka se vysílám u svého modrého pozadí, ale pro Robiška pojedu v půlce týdne a v neděli ho budu vracet. Někdy to vymyslím. Takže možná v neděli, jestli budete chtít, klidně napište. Monča sleduje tady ty vaše komenty, když dole potom tady dává hezky příspěvky, takže když vy ukecáte, tak třeba někdy se mu vystoupíš. Pravděpodobně se to tak stane. Takže pokud chcete vidět Moničku v neděli, tak ji tady napište, že ji chcete vidět. A klidně pošlete i nějaký dotazy a zodpovíme příště, když, co by vás ještě zajímalo, nebo co třeba není jasný, nebo co třeba je kontroverzní. Protože je pravda, že když jsem se s tím začala setkávat já, tady s těmahle úhlama pohledu, tak jsem proti ním hodně bojovala. Protože mi to úplně bouralo ty představy o tom, jak ten svět funguje. A chtěla jsem dokázat, že doteďka jsem na to koukala samozřejmě správně. Tak byť, jsou ty vzorce maminka, tatínka, tak, že? Byť mi to vůbec nesloužilo. A zase, když jsem se do toho uvolnila, tak to najednou mohlo zmizet, vystavět se znova. Vypadalo to vlastně v podstatě stejně, ale přitom to bylo úplně jiný. Super. Tak jo, mějte se krásně. Děkuji. Ahoj, ještě jednou. A my jdeme na to. Dneska mi vykládali hodně, Monča si pozbírá své tušky, dvě, které si donesla. Já se podívám, jakou hlubu si dáme a jdeme meditovat. Tak, já se podívám, a jak to víš, že bude smutný nebo veselý, jak má Jana Sláta řekl, ty jsi byla v tolika zemích a říká, že jsi měla špatně. Přijde, že milujete, že to je hezké. Tak, přátelé, takže to bylo dneska s Mončou. Ještě jednou, pokud chcete sledovat. Pokud tady píšete, že chcete víc o očištění, tak budeme pro změnu mluvit o očištění. Abyste se dozvěděli o těchto novinkách z těchto kurzů, tak si dejte případně odebírat novinky na stránce kvantovaterapie.cz. Tam vám bude chodit infomail od nás, případně si dejte tady odebírat právě prioritně tuhle stránku. A vždycky dáváme informaci do infomailu a sem na tuhle stránku, takže se dozvíte více. A jak vidím, že podle vašich reakcí, tak myslím, že Monča určitě v neděli půjde. No a my jdeme meditovat. Dneska jsme tady krásně mluvili právě o tom, nebát se jít i do těch bolestivých témat. Takže pojďme meditaci pojmout v tomhle duchu, protože ono je občas důležité si uvědomit, že jsou témata, která nás bolí, která nás trápí. A v tomhle duchu, když to zvědomíme, pojmenujeme a pustíme, tak je to asi cenné, protože my se často i v rámci kvantovky jako takové tváříme, nebo duchovní cesty osobnostního rozvoje tváříme, že něco jakoby neexistuje. Tváříme se, že nemůžeme mluvit o některých negativních tématech, nemluvit o slově jako hrozně, strašně a podobně. A přitom to je právě jenom o tom pohledu, jaký u toho máte. Takže pojďme se to dneska posvědomit společně. Takže ponoř se do sebe, začni volně dýchat. A já opět nás všechny spojím v jedné spirále energie. Spojím si nás tady a teď. Energie, kterou vydechuješ, tak tu energii nadechujeme my. A my naopak vydechujeme energii, která proudí k tobě. A takhle vytváříme naši společnou jednotu. Jednotu propojenou spirálou energie, která cirkuluje mezi námi. Cítíš to spojení nás všech? Cítíš, jak ta energie tady mezi námi krásně plyne. Opět se ponoř do sebe. Může být zavřené oči, pokud neusneš, nebo je klidně otevřené. A nož se do svého středu, do místa, kde sídlí tvoje já. Cítíš, jak se noříš hluboko do sebe. A
a zároveň cítíš spojení nás všech. Vytváříme takový kruh světla, jako jsme seděli kolem kulatého stolu, tvořeného světlem. Jsme tady spolu, každý sám za sebe a přitom všichni jako jeden celek. Energie zesiluje naše spojení a zesiluje efekt tvojí meditace. Pojmenuj se a podívej se na svůj aktuální život. Cítíš se v rovnováze, uvolněně, nebo se objevují jakékoliv strachy, obavy, něco, s čím si nevíš poradit. A pokud jo, pokud tam něco je, pojď si prožít tu emoci. Pojď si to prožít přesně tak, jako kdyby se v tom byli. Prohlídni si tu emoce. Co ti tam vadí? Co ti tam trápí? Co tě na současné realitě případně štve? Může to být celá doba korony, může to být tvoje momentální ztráta zaměstnání, ztráta svobody. Tohle vše si pojmenuj. Co to s tebou udělá? Prohlédni si tyhle pocity, které máš v sobě. A tím, jak vydechuješ energii, vnímáš, jak prožíváš právě ty příčiny těchto problémů, které odchází pryč a vrací se k tobě transformované na čisté světlo. Vydechuješ svoje stresy, bezmoc, zoufalství, vydechuješ, čeho jsou. To, co tě trápí, ztráty svobody, práce, to, co ti se nesedí ve vztahu, pojmenuješ si teď a dovolíš si, aby se to vrátilo obloukem ve spirále jako čistá zářící energie. Pokud tě cokoliv trápí na tvém vztahu nebo tom, že ho nemáš, pojmenuj si to teď. Kde vnímáš nejistotu, nesouhru, co ti vadí na tvém vztahu nebo na tom, že ho nemáš. Pojď to pojmenovat, co vše tě tam trápí a opět to vydechuj jako energie, která se ve spirále transformuje zpátky na světlo. Nadechuješ zpátky světlo a vydechuješ to, co tě trápí ve tvých vztazích. A nemusí být jenom partnerský vztah, i kamarádské, pracovní, jakékoliv. Si, co tě trápí na tvé práci a zase prožij si své strachy, obavy, jistoty, svobody, ztráta peněz.
Pojmenuji si, co to pro tebe znamená. Nemožnost právě teď pracovat. Nemožnost právě teď dělat. A prožij si i tuhle existenciální nejistotu, kterou ale zároveň hned vydechuješ do prostoru jako energie, která se k tobě vrací, transformovaná na světlo, jako čistá energie, která tě posílí a dá ti sílu tohle zvládnout. Udělej to teď. A nyní si pojmenuj svůj harmonický život. Jak vypadá tvůj život v harmonii? Jak vypadá tvá realita, když je vše v pořádku podle tvých představ? Pojmenuj si to právě teď. Jak vypadá tvé já, tvé tělo? Jak vypadáš ty jako bytost, jako člověk? Jak vypadají tvé základní vztahy? Jak vypadá tvůj ideální vztah? A máš ho? Nebo na něho teprve čeká? Pojmenuj si, co pro tebe znamená ideální vztah. A co je pro tebe tvé ideální poslání nebo tvá ideální práce? Jak se tam cítíš v té práci? Jaké vyděláváš peníze? Tohle si pojmenuj taky. Opět zesiluj tenhle záměr v prostoru, touto energií, která se k tobě spirálovitě vrací zpět a zas a znovu. A to tvé zdraví. Jak vypadá tvé ideální zdraví? Pojmenuj si to teď. Dokonalé regenerující se tělo. A to tvá osobní cesta, osobního rozvoje, tvá duchovní cesta. Jak vypadá ideální verze tvé cesty, práce na sobě, tvé duchovní stezky. Pojmenuj si i toto a nastav si to tuhle společnou energií, aby to nastalo právě teď. A my to zesílíme. Zesílíme to společným spojením, nastavením jednotného záměru, aby se to zrealizovalo právě teď. A nastavíme tenhle samoléčebný proces i na celou dnešní noc. Dnes to nastavíme, aby tyhle procesy pokračovaly nejen večer, ale celou noc. Až půjdeš spát, až usneš, tyhle procesy, které tu dnes otvíráme, budou pokračovat. Možná ve snech a možná v bezesné noci, kdy jenom usneš a transformace bude probíhat. Ale nastavujeme to všichni, co umíme kvantovku právě teď, aby tyhle procesy, které jsme tu teď otevřeli, se dokončily během dnešní noci.
dochází k léčení tvého těla, duše, mysli, dochází k léčení tvých vztahů, tvé práce, poslání, tvé duchovní cesty i tvého zdraví. Startujeme proces, který bude probíhat celou noc. A s tímhle vědomím se zase můžeš vrátit sem. Přistáň v plném vědomí, ale s ponořením do sebe. Pozoruj mě a vnímej mě jako čistý, nezávislý pozorovatel. Vnímej mě jako bytost, která se pouze dívá na realitu kolem sebe, bez hodnocení, bez pojmenovávání. Jen se díváš a reaguješ na vše kolem sebe. Tenhle stav budeme trénovat celý večer, takže i když se dneska rozloučíme, tenhle stav si opravdu podrž. Až ke spánku. Jdi spát co nejdřív a přenes se do reality snů, kde necháš probíhat dál tuto transformaci. Takže udrž si tento stav celý večer, celou noc. A ty procesy dobíhají ještě zítra tak, aby až se potkáme v 9 večer, jsme mohli navázat a rozvinout to dál a hlouběji. Navážeme tam, kde dneska přerušili a rozvineme to zítra mnohem víc. Můžeš přistat tady, probudit se, probrat se a vnímat mě, ale jen jako pozorovatel. A zítra v 9 se navážeme. Tady Hanka píše, že by zrovna dneska si chtěla zanadávat, tak se zanadávej. Je dobré to pustit, takže pokud vám to právě otevřelo to, že musíte plakat, nadávat, smát se, udělejte to. Dovolte si vynadávat do polštáře, bouchněte si polštářem. Pustte to ze sebe ven, prožijte si to, doprožijte si to. A až si vy jako Hanka zanadáváte, tak pak se uvolněte a s tím jděte spát. Uvolněni, protože to pustili se ven. Nadávejte, brečte, křičte, smějte se, radujte se, milujte se. Cokoliv, co vám pomůže právě teď. A já vám všem děkuju za to, že jste tu dneska asi byli. Děkuju maličce, že tady dneska byla jako host. Tohle milé vykládání. A nebojte se, vše bude v pořádku. Hanka nadává na tiskovku. No, tak máme zákaz vycházení. Tak právě proto budeme meditovat, přátelé. Já vám děkuju, že jste tady byli. Jak už dneska Monča říkala, můžete nás sledovat na našem webu www.kvantovaterapie.cz, nogames.cz a betrue.cz a online kurz můžete sledovat na www.learnia.cz. Na Learny máte všechny kurzy, které už pro vás jsou, i ty, které se tam budou chystat a připravovat. Teďka už říkala, že dělá poslední díl Kvantového doktora. V neděli startuje AETV, Alter Edu TV a samozřejmě sledujte tuhle stránku facebookovou Technika kvantového matrixu. Vy, co jste ještě nedali, dejte like a odebírat prioritně, ať se vám objevují tyto živá vysílání, protože kromě mě každý večer v 9 tady máte Anetku Daňkovskou v 9 ráno a ta s váma tady cvičí tělo, duši i mysl. Takže přátelé, mějte se krásně, sledujte nás na téhle stránce, sledujte nás na YouTube a Instagramu Kvantová terapie. Na YouTube máte všechna tahle videa na kvantové terapii, aktuální věci ze života. Sledujte můj profil Drášek a pokud máte nějaké otázky, buď pište na info@kvantovaterapie.cz nebo se ptejte mě či Moniky buď přes tuhle stránku nebo přes naše soukromé profily. Dneska s vámi vykládali Monika Webster a já se za vás společně loučím, já Pavel Vondrášek. Děkujeme moc, jste skvělí, jste úžasní. Tak jako každý večer. Olga Tikameje a namaste. Zdravím vás, rodinou ve světle. Subham, astu, sarva jagatam. Šťastné jsou všechny bytosti. Hlavně ty, které chtějí. Takže přátelé, ještě jednou děkuji. Krásný večer, krásné sny, krásné ráno, krásný den. Podle toho dne následujete. Mějte se báječně a vidíme se zítra 21.00 zase spolu. Ahoj.